požehnám, kurva všechno. To jsou zvědaví, či jo? To jsem zehnal aj dřevo už, tak že do týdne nebudu mít dřevo, tak možná už tu střechu budeme taky. Dobrý, no. Já představ si, jak máme tu zámkovku vzadu, tak ten pán to hodně dobře udělal, ani dlaždička nedoletěla. Tak. A ty petflašky na tu šrovní záchtu jsou tam taky. Tak tam se to nemělo co opřít. To mělo, ne? Chill, teď, děcka. A je druhý barák. To nám nevadí. Já vás obdivuju, fakt. Peti, už jsme si zvykli. A děcka!